Poté, co do studií Evy Komárkové zasáhla sametová revoluce, měla o své budoucnosti jasno. Věděla, že bude podnikat. 2 roky sbírala zkušenosti v zahraničí a po svém návratu do vlasti založila společnost InEco Team. Začínali jsme 2, vlastně já a ještě jeden úžasný konstruktér, pan inženýr Strnad, který mi mě pomáhal do nedávna ještě tuhle firmu budovat. My jsme opravdu jsme začínali v garáži. V současné době má společnost 70 zaměstnanců. Své produkty si sama vyvíjí a vyváží je do celého světa. My jsme primárně zaměření na filtraci. Vyrábíme zařízení, které se používají na komunálních čistírnách odpadních vod, ale je možné je použít i v průmyslu, v potravinářství, na rybích farmách, v zoologických zahradách máme instalace. Ty zařízení se dají použít všude tam, kde je potřeba z vody odstranit velice jemné částice a tu vodu dostat na opravdu vysokou kvalitu. Čeho si Eva Komárková za uplynulých 23 let nejvíce cení? Bez toho týmu lidí by to nešlo a musím říct, že zde mám dokonce kolegy, kteří se mnou začínali. Takže někteří jsou tady opravdu přes 20 let a budují tu firmu společně se mnou a nesou ty znalosti. A za nima je vidět ten vývoj, ty inovace a ty úžasná zařízení, které potom nabízíme. Eva Komárková tak získala v ocenění českých podnikatelek za rok 2018 cenu za inovativní řešení pod patronací České pojišťovny.